Osmý ročník sochařského sympózia v Lázních Liberda byl zahájen 27. června a ukončen bude 1. července 2022 slavnostní vernisáží. Zúčastnilo se ho 5 řezbářů. Jiří Genzer, Michal Jára, Marian Maršálek, Jan Švadlenka a Pavel Wagner. Svírá dva prameny a zároveň je sama pramen, jo? A je to teda Bílá Liberda. Michal Jára a jsem z Nymburka. Já z Nymburka a vytvořil jeho dílo je tady ta lavice, co jsem předtím nafotil s tím, s tou knihovnou vedle, že jo? Ano. A teď bych se vás zeptal, jak ta myšlenka přišla k tomu, jak to... Tak zaprvé jako to byl požadavek vytvořit právě knihovnu a k tomu lavičku. A vlastně jsme teda spolupracovali ještě s kolegou, s Mariálem Maršálkem, a vlastně jsme to teda uspůsobili, že on vytvořil vlastně dívku, která si čte knížku, a já jsem navázal na to téma, jakože vlastně dívka, která dospívá do stavu, jako kdy si začne číst knížky, tak jsem vlastně udělal opuštěný hračky, který zanechala, a začala vlastně číst knihy, a je to vlastně taková cesta k moudrosti, nebo cesta dospělosti. Jasně, jste. Já vám moc děkuji za krátkej náš rozhovor a přeju vám další úspěchy k vaší nádherný, tvůrčí a plný obohacující práce. Sympózium skončilo a nádherná díla řezbářů budou postupně rozvezena na předem určená místa v prostoru obce Lázně Liberda.